Užší výběr poprosíme, aby se přesunul na stranu kruhu. Jen pro zajímavost, zlatý retriever je druhé nejpočetnější toto výstavy, je 56. V pohybu se předvádí zlatý retriever. Já jsem ji namazala, já jsem ji tam brzla, dneska jsem ji tam brzla, brzla jsem ji tam. Páté místo, portugalský vodní pes. Čtvrté místo, Sussex Španěl. Třetí místo, Flat-coated retriever. A uvidíme finalisty v závěrečném kolečku a vy je prosím podpořte vaším potleskem. Kdo bude vítězem, zlatý retriever nebo Lagotto Romagnolo? Druhé místo si dnes odnáší Lagotto Romagnolo a vítězí zlatý retriever.